To jsou ty tvoje frajeriny, chlape. Na hovnu. Já jsem běžku
Už jsou prihrávky. Chlapci. Pustil. Ruka. Jo, jo. Tak, tak. Jsem viděl. To bylo impulzivně povedané. Ruka byla ale dovolená. Ježiš, mi to letí na
Marii?
Ty są wojta, ty prawce! Ty, ty, ty!
Karluš. Čo? Sám, Luky, sám! Zara! Evo, nebráni mi. Si ho vidíš na záde. Sám, to Dobra, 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 d
Onzo. Borci, tak pojď temu, ale k sobě!
Jestli nebudeš Spartan, tak jsi Spartan. Jestli nebudeš Spartan. Spartan, Spartan nebo Spartan? Sparta, Sparta. Sparta, Sparta. Bylo. Ty jsi ho zanimala. Ty jsi malý hlava. Já nejsem důstej, ale vím, že jsem udělal důstej.
On to jest do mnie dojdzie, przy Spartian. Jest do mnie dojdzie, przy Spartian. Sparta nebo Slavia? Kdo? Sparta nebo Slavia? V jaké souvislosti? No jako, jestli jste Sparta nebo Slavista. Já jsem Plzeňák. Jo, Plzeňák. Kdyby jste byli Spartan, tak... Bůh, velký bůh. Malý bůh. Pěkně, Honzíku. Thank you.
Ale to nie chodzi. Tak ještě jedna minuta. Dobrý, no tak jdem. Než nebo máš ještě kopat? Nejdu už si kopat.